Veletrh Region Tour se letos konal už po 27. V Brně se prezentovaly téměř všechny kraje České republiky a Slovenska. Pod stromem fantazie byli k vidění Jihočeši. Expozici slavnostně otevřela hejtmanka Jihočeského kraje. Cestovní ruch je dneska nedílnou součástí obživy toho regionu. A v podstatě dneska už mluvíme o turistickém průmyslu a stejně tak jako každý jiný průmysl, i ten turistický průmysl musí mít jasné plánování, jasnou strategii, jak dál. Takže proto jižní Čechy tuhletu jakoby průmyslovou část toho cestovního ruchu zpracovávají. Musím říct, že ta naše strategie byla oceněna jako nejlepší a vlastně po tom našem způsobu se začínají ohlížet i ostatní. První den patřil odborníkům, ti jednali o marketingu moderních technologiích EET nebo klasifikaci destinačních managementů. My jsme ze systému nadšení a bude to náš vzor, protože my jsme rádi, aby po vzoru jižních Čech se takhle přizpůsobili ostatní regiony. Vy jste šli na tu certifikaci destinačních společností v podstatě sami, to znamená od spodu, a Ministerstvo pro místní rozvoj to v podstatě má takový mustr toho, jak by to mělo vypadat, a s jižníma Čechama velmi intenzivně spolupracujeme, abychom to nastavili pro celou republiku. V jižních Čechách to byl dvouletý proces. Jak uvažujete, dejme tomu, časově? Tak já myslím, že už je to hodně daleko, že už máme připravená ta kritéria pro tu certifikaci destinačních společností, takže my předpokládáme, že to spustíme od 1.1.2019. Jihočeši nabídli odborníkům i veřejnosti množství propagačních materiálů, osobní informace od zástupců destinačních společností i originální doprovodný program. Také letos budou jižní Čechy pohodové. Vyberou si všichni turisté a mohou přijet i mimo hlavní sezonu. Do bitvy o návštěvníky jdou Jihočeši s břitkými slogany. Je to o dovolené, je to o odpočinku a je to o užívání si. A k tomu patří prostě vtip, a i z hlediska 100 let výročí republiky a státnosti jsme prostě regionem Švejka a trošičku toho českého humoru jsme do toho museli dát. Já věřím tomu, že se to bude líbit a že v podstatě, i když to ty lidi někde uvidí, že se takovým tím podvědomým způsobem usmějí a že ten úsměv jim zůstane i při příjezdu do jižních Čech. Víte, že v Českých Budějovicích odstartoval nový projekt Alšovy Jihočeské galerie s názvem Alšovka hostuje v Mariánské? Tradiční výstavní prostor Wortnerův dům se totiž z důvodu oprav na více než rok uzavřel, a tak se otevřela šance využít právě galerii Mariánská na Pražské Třídě. A návštěvníkům se tady teď nabízí hned výstavy dvě. Ta první má název Sexies, vždyť přeci létat je snadné. Hlavním tématem je figurální tendence, hlavně ženské a mužské nahé tělo a z prvky sexuální tématiky. Ve čtyřech místnostech tady najdete řadu obrazů 22 malířů z konce 60. a také 70. let. Z těch známějších autorů můžeme jmenovat právě Teodora Pištěka, před obrazem tady vlastně stojíme, Aleše Lamra, Milana Resla, což jsou hlavně velkoformátové kresby, které jsou tady na druhé straně místnosti. Pokud už se na výstavu do galerie Mariánská vydáte, rozhodně si nenechte ujít ani tu ve druhém křídle s názvem Písek do hodin. Tady našlo prostor na 60 obrazů Václava Rožánka, Františka Romana Dragouna a Romana Kubičky. Trojici umělců spojuje město Písek. I kdybyste o těch třech nikdy neslyšela, tak bych doporučil návštěvu sálu Františka Romana Dragouna, který jsem vybral a koncipoval tak jako Dragoun krajinář. Protože všichni Dragouna známe jako skvělého portrétistu, mistra v portrétu, autoportrétu, a já jsem na tuhletu jeho tvorbu úmyslně rezignoval. Vystavil jsem pouze krajiny a jeden jeho autoportrét, a to z důvodu toho, že mě velmi, velmi překvapilo, když jsem se do toho díla ponořil, že Dragounova krajina, možná i ten motiv malby krajiny, ho hodně osvobodil v té malbě, byl mnohem svobodnější, nedržel se tolik těch reálí, a některé ty jeho věci jsou velmi, velmi blízko Sezánově poetice. To znamená, chcete-li vidět, budu ve velkých uvozovkách říkat, jeho českého Sezána, běžte se podívat na Dragouna.